Jak přírodní hydrolát z kopřivy může podpořit růst vlasů? 19. října 2023. Přírodní hydrolát z kopřivy může podpořit růst vlasů několika způsoby. Kopřiva je známá svými pozitivními účinky na vlasy a pokožku hlavy. První posiluje vlasové folikuly, kopřiva je bohatá na vitamíny a minerály potřebné pro zdravý růst vlasů. Posiluje vlasové folikuly a tím podporuje růst silnějších a zdravějších vlasů. Druhý redukuje vypadávání vlasů a zrychluje jejich růst. Kopřiva může pomoci redukovat vypadávání vlasů tím, že zlepšuje cirkulaci krve v pokožce hlavy, což stimuluje růst vlasů. Zároveň může pomoci zrychlit růst vlasů díky svému obsahu vitamínů a minerálů. Třetí harmonizuje produkci kožního mazu. Nadměrná produkce kožního mazu může vést k ucpání vlasových folikulů a tím způsobit vypadávání vlasů. Kopřiva může pomoci regulovat produkci mazu a tím předcházet vypadávání vlasů. Čtvrtý sklidňuje a šetrně čistí pokožku hlavy. Kopřiva má protizánětlivé vlastnosti, které mohou pomoci sklidnit podrážděnou pokožku hlavy. Navíc může šetrně čistit pokožku hlavy a odstraňovat nahromaděný mas a nečistoty, které by mohly způsobit vypadávání vlasů. Tedy, pravidelná aplikace esenciální vody z kopřivy na vlasy a pokožku hlavy může podpořit růst vlasů a zlepšit jejich celkový stav. Jak přírodní hydrolát z kopřivy může omezit vznik lupů ve vlasech? První antiseptické vlastnosti. Kopřiva obsahuje látky s antimikrobiálními vlastnostmi, které mohou pomoci omezit růst bakterií a plísní na pokožce hlavy. To může přispět k omezení vzniku lupů. Druhé redukce nadměrného mazu. Kopřiva má schopnost regulovat produkci kožního mazu. Přílišné vyprodukování mazu může vést k nadměrnému mastění pokožky hlavy a vzniku lupů. Použití kopřivového hydrolátu může pomoci udržovat pokožku hlavy čistou a vyváženou. Třetí sklidnění podrážděné pokožky. Kopřiva má protizánětlivé vlastnosti, které mohou pomoci sklidnit podrážděnou pokožku hlavy. To může předcházet vzniku lupů a snižovat svědění a podráždění. Pro dosažení nejlepších výsledků je doporučeno pravidelné používání kopřivového hydrolátu na pokožku hlavy a do vlasů. Hydrolát lze aplikovat na pokožku a vlasy po umytí nebo během dne pro osvěžení. Před použitím doporučuji vždy provést test na malé části pokožky, aby se předešlo alergickým reakcím.